ahojky, jsem tu zas a vidíte, já jsem si ještě nechala teda ty klipiny a řekla jsem si, když už je teda mám na sobě po dlouhý době a zase na dlouhou dobu si je určitě nedám, tak vám ukážu návod na rybí cop, o který jste si taky psali, protože jsem ho měla už hodně, hodně dávno a že jsem to furt nenatočila, protože jsem mi ty klipiny nechtěla nasazovat, měla jsem ho v tom líčení Elena Gilbert z Vampire Diaries, kdysi dávno, hodně dávno, takže vám ukážu, jak na to, asi od tento, tady tu ofinu, pokud tam zase někam možná připíchnu. Nevím, na kterou stranu, asi tu. Asi tady na tu, mě se to dělali tady na té straně. Takže takhle to zkusím hodit jakože za ucho, možná. A ono se to hrozně blbě dělá, jak tam mám prostě mezi tím ty krátký vlasy, tak to tam bude hodně vypadávat, takže to bude takový jako velmi blbý. Já si zkusím semka dát zrcadlo. O nebo nedám. Já to trošku pošoupnu tady si všecko. Šup, zrcátko, blbý. Stůj. Takže vlasy si, já si asi ještě rozčešu, možná si zajdu pro hřeben. Takže vlasy si pročešu, pokud mi nevypadnou. Ne. Tak. A já doufám, že se mi to teda povede. Vlasy si rozdělíme na dvě části. Na dvě stejně velký, asi tak. Což je u mě jako docela problém, protože mám každý vlas úplně jiný. Co budu dělat? Takže tady z té strany si vždycky takhle vezmu nějaký pramen a hodím ho tady na druhou stranu. Čím větší pramen je, tím hustší vlastně budete mít ten hustší, vlastně nemoc hustý. Já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě čím větší prameny, tím ten, co bude takový jako tlustý. A čím menší prameny, tak tím bude takový jako výraznější, bude vidět jako ta struktura té rádoby kosti. A teď vezmu tady z téhle strany zase pramen, vždycky z kraje a přidáme do prostředka. Šup, přidáme do prostředka. A teď zase tady. Já nevím, proč tam přidám ty krátky. Oni až dojdou, tak použiju zase ty dlouhý. Tak já si to pokusím nějak víc utahovat, ono se to fakt blbě dělá. Zase tady z té strany na druhou. A zase tady z téhle. Myslím, že se mi to dneska moc nepovede. Ten začátek je prostě nejhorší, no. Než ty vlasy prostě se do sebe trochu zapletou a už vám to prostě nebude se rozjíždět. Teď se to rozjíždí úplně jako brutálně. Zkusím utáhnout. Tak zase tady z té strany. A z téhle strany. Zkusím trochu utáhnout, no to je fakt blbý. A mě se ten co bude hodně zužovat, protože tady mám těch vlasů hodně, tam zase jich ubyde. A doufám, že je to vidět, se trochu možná přiblížím. Vidíte, ta struktura už se začíná jakože tvořit, taková něco malýho. Je to vidět až tam dál, tam od začátku moc ne. Tak a já to video teďka asi zrychlím, protože to tady budu dlouho. We'll be right back.
ten cop teda hotový. Vidíte, takhle vypadá ta struktura toho copu. A já se dojdu zase pro gumičku ze stejzeho. Teďka se ty vlasy teda trošku jakože spravím. Tady mě to těž vlastně vypadává, to mám krátký, že jo? Takže tam to zasponkuju. A teď ten cop můžu trošku jako roztáhnout. A tady můžu dát nějakou ozdobu. Takže takhle to nějak vypadá. Tohle celý účes, takhle už se mi to líbí ty klipy, takhle už docela splývají. Takže takhle to nějak vypadá, ještě to můžu víc třeba. Tak, tady mi to teda nějak vypadává, ty vlasy, tam jsou moje vlasy. Ale vypadá to jako elegantně, pěkně, kamkoliv třeba mě by se to líbilo, třeba i na ples bych řekla, takhle třeba s nějakou tu ozdobou. A doufám, že se vám tutoriál líbil, že ho třeba využijete, že vám pomohl. A já se s vámi zase těším příště. Ahoj!